Genetika jako kriminalistická metoda je něco, bez čeho si vyšetřování těch nejbrutálnějších zločinů dnes neumíme ani představit. Stačí se ale vrátit do nedávné historie. V 90. letech například kriminalisté mohli jen doufat, že pomocí DNA profilů dokáží vraha nejen odhalit, ale i usvědčit. Od vlastně ledna 1992, pokud se nepletu, začíná historie laboratoře genetiky na Kriminalistickém ústavu Praha, takže první policejní laboratoře. Já jsem tam nastupoval vlastně v lednu 1992 a mnoho let jsme tam vlastně pracovali jenom s kolegou Jardou Broučkem a v zásadě všechny důležité případy, které byly na území vlastně České republiky, tak procházely přes naši laboratoř. Daniel Vaněk a Jaroslav Brouček jsou těmi, kdo stáli u zrodu nové kriminalistické metody a její začátky tehdy pomáhali uvádět do praxe. Tadyhle je knížka, ale to je ze začátků DNA analýzy, kde o tom jako trochu píšou, čili dneska už moc aktuální není. Tohle je schéma dvoušroubovice nukleové kyseliny. A dá se říct, že to je vlastně základ všeho? Tohle je základ všeho, ano. Tak já třeba tady vemu skleničku. Teď ji tady položím. No. A nechal jsem tam i nějaký biologický materiál. Pokud byste patřil mezi ty jako uvolňovače, tak by se tam po setření mělo dát setřít nějaké vaše buňky. A možná už byste byste mohl jako ten DNA profil stanovit. A to jsem jenom vzal takhle skleničku. Co bych tady musel udělat, abyste řekl určitě stejně? Určitě třeba se z ní napít. To je podobně jako ty odběry ze sliznice, z nitku tváře prostě těch pachatelů. Případ trojnásobné vraždy, který se z hlediska genetiky stal průlomovým v české kriminalistice, se odehrál hned na počátku divokých 90. let. Jeho rozluštění ale přišlo až v roce 2004, a to díky středočeskému kriminalistovi Michalovi Mazánkovi a jeho kolegům z týmu Pomníky. Nevyřešená trojnásobná vražda jim totiž nedala spát a věřili, že nové metody mohou vraha odhalit i po 14 letech. 30. duben roku 1990. Středočeský Klučov se pomalu probouzí do volného dne. Jen v domě nedaleko nádraží je to dopoledne nezvyklý klid. Zvláštní se to zdá i příbuzné ženy a dvou dcer, které v domě bydlí. A tak se rozhodne za nimi zajít. Když projde brankou a vstoupí do domu, s hrůzou pochopí to zlověstné ticho. Jdu dovnitř, volám na ně, nikdo se neozýval a když jsem vyšla do obýváku, tak jsem prostě byla šokovaná, když jsem viděla, v jakém stavu, jak to tam vypadá, jak leželi, tak jsem prostě tam utekla. Kriminalistický výjezd se soudním lékařem pak v přízemí rodinného domu v obývacím pokoji na zemi najde mrtvou matku Ivanku, ve stejné místnosti na lůžku za závěsem nejmladší 18-letou Mirku a ve vedlejším pokoji také na posteli starší dceru Ivanu. Z levé části chodby v přízemí se po pravé straně dveřmi vchází do obývací ložnice, kde se na posteli nachází mrtvá jedné z dcer. Nad vnitřní části levého prsu je patrná rána, asi 2,5 cm dlouhá, od hora dolů, probíhající. Pod pravou končetinou leží kuchyňský nůž, jeho ščetel je se zaschlo o krví. V obývacím pokoji se nachází mrtvola matky. Leží na zádech. Pravý rukáv v délce asi 2 cm od okraje jakoby roztržen a v těch místech probíhá od zhora dolů rána délky asi 6 cm. Ten případ určitě nebyl běžný svým rozsahem, ale i tou brutalitou, protože všechny tři ženy byly xkrát bodnuty, měly četné bodnořezné poranění na těle.
paní nejstarší vlastně na rukách, co svědčilo o tom, že se bránila pachateli, takže útok byl velice brutální. V jejím těle se našly dva zlomené nože. To všechno svědčilo o tom, že pachatel si počínal velice, velice brutálně. Tehdejší výjezd středočeských kriminalistů zadokumentuje maximum stop z domu. Kapky krve, nože, prohledané skříně i otevřené okénko s přistavěným žebříkem. Zároveň se rozbíhá i pátrání v Klučově. Otázky operativců v terénu směřují na rodinu zavražděných, známé i možné pachatele. Samozřejmě ta myšlenka s ohledem na počet obětí se nabízala. Nabízalo se to, že se na to mohlo podílet samozřejmě více pachatelů. Mohlo to být skupina pachatelů, dvojice, trojice, čtyři i více. V rámci prověřování podezřelých proto policejní kamera natáčí i na pohřbu zavražděných žen. Na smutečný obřad tehdy přišlo téměř 200 lidí. Kriminalisté prověřovali státní poznávací značky a mezi hosty sledovali třeba jen náznak podezřelého chování. Vycházeli přitom z informací, které už v Klučově zjistili. V den vraždy se zábavy v restauraci na hřišti zúčastnilo několik bývalých vězňů propuštěných po prezidentské amnestii a podezřelých mužů si všimli i následující den na pálení čarodějnic na opačném konci Klučova. Zatímco probíhaly výslechy dohledaných podezřelých osob a prověřovaly se jejich výpovědi, ohledání těl při pitvě přineslo první poznatky. Protože nebyly jiné informace, tak v podstatě na základě té situace na místě činu se stanovovalo s větší mírou pravděpodobnosti, jak asi se to odehrálo na tom místě. Bylo patrné, že dcery byly usmrceny s největší pravděpodobností ve spánku, kdežto matka ta se bránila. Ta matka se snažila vykrývat útok. U té starší dcery tam nebyly známky typické pro sebeobranu, ale byla tam třeba bodná rána v oblasti, tedy dolních končetin, v oblasti stehna. U té nejmladší dcery tam žádné známky obrany nebyly. Na druhou stranu ona byla jediná, kde tedy se bylo prokazováno, zda tam nebyl sexuální motiv. Nejmladší Mirka byla podle laboratorních výsledků skutečně znásilněna a z jejího těla bylo zajištěno sperma. Ale nelze z toho určit, zda k tomu znásilnění došlo krátce před smrtí, v době smrti nebo krátce po smrti. To nelze rozlišit. Nález jenom byl takový, který svědčil, že došlo vlastně ke znásilnění a ejakulaci. Ale nelze říct, v které fázi. Všechny biologické stopy prošly tehdy dostupným znaleckým zkoumáním a zbylé vzorky byly odeslány docentu Ferákovi na Přírodovědeckou fakultu do Bratislavy, kde se tehdy ukládaly a konzervovaly zmrazením. Zpracováním všech poznatků vznikl časový sled posledního večera zavražděných žen. Matka se domů vrátila z návštěvy od švagrové kolem 9. večer. Starší dceru Ivanu přivezl přítel před půlnocí a také nejmladší Mirku doprovodil až k domu její přítel. Byl také posledním, kdo po rozloučení s Mirkou kolem 1 hodiny v noci viděl, že v obývacím pokoji se svítí a běží televize. Byly stanoveny nějaké vyšetřovací verze, nakonec se ukázalo, že vlastně ani jedna z nich není pravdivá. Ten motiv pořád visel ve vzduchu a nebylo jasno, proč k tomu došlo. Protože z domu zavražděných žen se ztratil radiomagnetofon a další věci, zkusili po nich kriminalisté pátrat prostřednictvím médií. Doufali tehdy, že je mohl vrah prodat v zastavárně. Pachatel na místě činu odcizil 2 džinové bundy, radiomagnetofon a kostkovanou nákupní tašku, ve které věci zřejmě odnesl. Věci se nám doposud nepodařilo nalézt. Jak byly vyčerpávány možnosti a nepřicházely nové informace, tak ten případ jakoby v uvozovkách ustupoval do pozadí. Na případu se intenzivně pracovalo více než rok a půl. V rušné době počátku 90. let ale kriminalita prudce narostla. Zvýšil se také počet vražd a středočeská mordparta měla plné ruce práce.
Případ klučovské trojnásobné vraždy ale nikdy odložen nebyl. A skutečnost, že někde na svobodě se pohybuje mimořádně nebezpečný vrah, týmu kriminalistů nedala spát. A byl to právě Michal Mazánek, který o pár let později stál u zrodu takzvaných pomníků, tedy týmu, který se vracel k nevyřešeným případům. V roce 95 přišla řada i na Klučov. Ta léta byla poměrně divoká, nebo odstartovala řadu dalších divokých let. Začalo to změnou ve společnosti, samozřejmě s tím byla spojena i amnestie prezidenta z roku 89, čili na svobodu se dostalo velké množství pachatelů různorodé trestné činnosti, nejenom té majetkové, ale i násilné trestné činnosti. Takže prověřovalo se samozřejmě, jak jsem říkal, v okolí, ale prověřovaly se i osoby, které vlastně v tom bezprostřední nebo v té bezprostřední časové blízkosti se nacházely v obci Klučov a nebo v okolí. Nejenže se znovu procházel spis a hledalo se mezi řádky, ale kriminálka se znovu vrátila i do Klučova. Udělat si obrázek. O jaký objekt se jednalo, kudy tam ten pachatel vnikl, aby aspoň člověk měl přehled o tom, kde ke spáchání toho činu došlo. Byl na to celý tým, takže to, co vyplynulo z věcí, které se v roce 90 ještě nedělaly, tak se na to vlítlo a začalo se dělat. Většinu těch propuštěných jsme vlastně dohledali a kontaktovali. Byla to samozřejmě stříčka naděje, že zrovna mezi nimi by se mohl nacházet ten pachatel, který to udělal. My jsme provedli několik analýz a srovnání s předloženými vzorky asi 20 mužů a poslední analýza byla prováděna asi v roce 98 a to bylo všechno těmi starými metodami, ale k žádné shodě jsme se nedopracovali. Potom v roce 2002 byl případ znovu otevřen. To už se používaly metody jiné. Ty metody se za tu dobu nějak vyvinuly a byly daleko přesnější a spolehlivější. Graf odpovídající profilu DNA z Klučova se ale neshodoval ani jeden. Prověřování přesto probíhalo i nadále, protože v souvislosti s novými metodami policie zaváděla nové systémy při evidenci pachatelů. Druhá věc, která přispěla k rozřešení tohoto případu, byla, že se v té době založil systém CODIS, databáze CODIS, kde se ukládají DNA profily zjištěné v rámci kriminálních případů. A docházelo k porovnávání. A shodou okolností v Brně byl dělaný. Vyšetřovaný pro mravnostní a násilnou trestnou činnost Gančarčík Jaroslav. Byla mu odebrána DNA v souvislosti s mravnostní trestnou činností, protože on se dopouštěl přepadání a znásilňování žen v Brně. A krátce potom tam přišla naše žádost. Oni to porovnali i se vzorkem Gančarčíka a vyšla shoda. Zazvonil mi telefon na stole a tam byl zástupce vedoucího odboru kriminalistických technik a expertiz z Brna. Ptá se s úsměvem, jestli pořád hledáme ještě pachatele na tu naši trojnásobnou vraždu. Takže samozřejmě nastala dlouhá pomlka, protože jsem říkal, že by, a teď mu člověk nechce věřit. Na druhou stranu začíná startovat docela adrenalinu toho. Říkám, no samozřejmě hledáme. On říká, tak my tady stejný profil máme a je to například znásilnění tady v Brně. Tam je jenom řada čísel. No a ty čísla prostě všechny v rámci těch 16 různých zjišťovaných systémů, všechny čísla seděly. Takže prostě pravděpodobnost, že by to byla náhodná schoda, je daleko vyšší, než kolik je lidí na světě. Takže následovala samozřejmě rychlá cesta do Brna, kde jsme si to všechno vyjasnili a pak se rozeběhly další expertizy a znalecké posudky, aby jsme měli opravdu jistotu. Ano, pachatel znásilnění v Brně má stejné DNA jako pachatel naší trojnásobné vraždy v Klučově v roce 90. 35-letý Jaroslav Gančarčík měl za sebou dlouhou kariéru alkoholika a recidivisty. Byl dvakrát ženatý a ve vězení byl opakovaně za krádeže, loupeže a napadení.
tomu budeme brát postupně 88, 90, to je to amnestovaný. Pak byl trestaný v roce 91 pro krádeže, v roce 94 pro znásilnění, v 97 krádeže a porušování domovní svobody, krádeže a vydírání. Takže jednak násilník a jednak teda majetkář. Kriminalisté z Brna ho právě v roce 2003 vyšetřovali v souvislosti s napadením a znásilněním tří žen a DNA ze spermatu prokazatelně patřilo Gančarčíkovi. Středočeská kriminálka si proto Gančarčíka nechala převést do Prahy a tady v proslulé Bartolomínského poprvé vyslechla. On vlastně od samého začátku, když ani nevěděl, proč ještě u nás je, jenom jsme si s ním povídali, tak on se choval jakoby otupělým dojmem, ale ono to vyplývalo spíš asi z jeho osobnosti a z toho, co za ta léta prožil. On vlastně se dopouštěl trestné činnosti od svých mladiských let, poměrně hodně pil, bral prášky, takže on měl takovou pomalou mluvu a občas to vypadalo, jako když se dívá někam do neznáma. Pane Gančarčík, vy jste se několikrát zeptal, proč jste tady. Podívám se, že právě přišla chvíle sdělit vám, proč jste tady. V roce 1990 byla v jedné obci, v obci Klučov, nedaleko od Prahy, páchána trojnásobná vražda. Já to na vás dát nechci. Já to na vás dám. Trojnásobnou vraždu jste provedli. Máme proto nezvratné důkazy. Víte dneska, co to je genetika už, jo? To vím, co to je genetika, ježišmarja, já jsem jí zaugura, no je to. Takže, pane Gančarčík, vy jste v roce 1990 zavraždil tři ženy. No to určitě. A bylo to v obci Klučov, to vám řeknu. Hrdně, a proto tady dneska jste. To kurva, ježišmarja, to nemůže být pravda. Já vám říkám, že jsem to nespáchal, že musí to omyl, já jsem to nebyl. Takže jsme mu předhodili to, že se shoduje jeho DNA profil s profilem z místa činu. On ani tuhle tu informaci nebral, nebo tenhle ten náš důkaz nebral jako něco, co svědčí o jeho vině a v podstatě nevypovídal, bránil se tomu. Já jsem to neudělal, vy si tady vymýšlíte, kecáte. Neznáte. Ani po několika hodinách se Gančarčík nepřiznal. A svou vinu odmítl i u dalšího výslechu 4. listopadu 2003. Pane Gančarčík, vyjádřete se k jednání, které je vám kladeno za vinu. No, vyjádřete se ke sdělenému obvinění. Vůbec se nestotožňuji s obviněním. Prostě nespáchal jsem něco takového. Vůbec ani nevím, kde to vůbec, dokud mi váš pan kolega neřekl, že to je někde na Kolín. Že jsem vůbec nevěděl ani, kde to je, no, do dneška. No, takže prostě já to neznám ani tam tu oblast, co bych tam dělal. Tvrdíte teda, že jednání, které vám kladeno za vinu, jste se nedopustil? Ano. Nikdy jste tam nebyl? Ne. Obec jménem Klučov neznáte? Zásadní zvrat přišel za dva týdny. Jaroslav Gančarčík přes svého obhájce vzkázal vyšetřovatelům, že s nimi chce mluvit. Po výslech jste požádal sám prostřednictvím svého obhájce. Můžete mi sdělit důvod toho, proč chcete vypovídat a co nám chcete uvést? No, chci uvést, že jsem pobýval v té Praze, jako, že jezdil jsem sem. A stalo se zrovna v tom čase někdy, že prostě jel jsem mimo Prahu, nevím, jak jsem se tam odstl nebo někde. Prostě vím, že mě někde vyhodil průvodčí. V tom smyslu, že možná to má nějakou spojistost zase, jo. Co jste v té vesnici dělal? No asi kradl, já nevím. Já fakt nevím. A jak kradl? No prostě jsem chtěl asi něco ukrást. No, zeptám se přímo, ukrást něco na ulici, ukrást něco na nádraží, nebo vloupat se do nějakého objektu? Já nevím, prostě já si to nepamatuju. Prostě nevím. Toto částečné přiznání ale Michalovi Mazánkovi nestačilo.
On i jeho tým byli přesvědčeni, že Jaroslav Gančarčík si na klučovské vraždy dobře vzpomíná. Připravili proto výslech tak, aby se přiblížil rekonstrukci na místě činu. Fotografie zapisují zavražděné Ivanku, Ivanu a Miroslavu. Jsou ty civilní fotografie zavražděné. Poklepal jste, dal jste stranou fotografii Miroslavy, nejmladší. Já to znám. Chtěl jsem mi zastavit krvácení. A kde krvácela? Nevím, tady někde v oblasti. Ukazujete levou část hrudníku, tam krvácela. A jakým způsobem jste jí chtěl zastavit krvácení? Já nevím, něco jsem našel, kus hadru nebo něčeho takového. Já nevím, co to bylo. Říkáte, že byla ještě naživu, z čeho tak usuzujete? Protože dýchala, jak bych to řekl, chroptěla nebo něco, furt to fungovalo. Jo, to, no, srdce. Gančarčíka do domu žen přivedla touha krást, ale možná už ve stejnou chvíli chtěl ukojit i sexuální pud. Minule vám bylo předestřeno, že tam bylo nalezeno vaše sperma. Geneticky jednoznačně potvrzená identifikace vaše. No, to jsem četl. Jo, jako četl jsem to. Čili z toho se dá jednoznačně vyvodit to, že na místě činu jste byl a že jste tam vykonal soulož s těma oběťma. Ano, já se znovu ptám, je možný, že byste zapomněl to, že by se tam odehrála nějaká vražda a že by tam došlo k nějaký souloži? Mohl jste to zapomenout? Já nevím, asi jo. Já to nechápu, jo, prostě, protože já nevím, no, nevím, jak to říct, no, prostě. Já jsem to, no, pak jsem četl něco v novinách, jo, prostě, ale pořád jsem si to nedával dohromady nějak, jo, ze sebou, že bych, protože mě to vůbec nenapadlo, že bych mohl to tahu, nebo jak to říkáte, naraz, prostě tři osoby, jo, nebo tři ženský, vůbec mě to nenapadlo. Opakovaný loupeže v Brně, opakovaný znásilnění v Brně oloupených žen. Je to deviant, není to deviant? Nějaká ta deviace tam byla? Tam byl alkohol a ten hrál asi velikou roli. A že se mu ta žena postavila. A pak už to pokračovalo, musel dodělat to, co tam začalo. Zbavit se svědku. Vy ve většině, že požíváte alkoholické nápoje? Ano. Dobře. Co je pro vás větší míra? Kolik to? Když říkáte ve větší míře, kolik to? No, já nevím, no, tak jako vína na litry, piva, já nevím, tak přes 20 určitě denně. A třeba něco, když se zamotá do toho kořálka, tak i kořálka. Pro Gančarčíka byl život jedna velká jízda. Většinu času trávil v hospodě a protože v podstatě nepracoval a potřeboval peníze, v opilosti kradl a loupil. Sklony k sexuálnímu násilí se u něj projevovaly už tehdy. V noci 29. dubna 1990 opilý na MOL vlezl v Praze do vlaku na Kolín a usnul. Takhle zastavil vlak. Že jo, místní. A z toho vlaku ho vykázali. Bez jízdenky, bez prostředků, opilý, ven. Nevěděl, kde. No, on si musel říkat, co budu dělat dál. Nemám na jízdenku, nevím, kde jsem, teď je noc. Čili hledal vlastně asi místo, kde by mohl získat nějaký peníze, kde by se mohl schovat. Byl to první domek, který on navštívil. Přelez oplocení, vlez tam. Jsme nedaleko od nádraží, to se nachází tímto směrem.
Už i v tom roce 90 byla ulice takhle uzavřena, byla jednosměrná, takže to znamená, že vlastně pachatel Gančarčík přišel z tamtoho směru. Okno do koupelny, kterým se Gančarčík pokoušel vlézt dovnitř, ale bylo velmi malé. A tak se předpokládá, že do domu se nejspíš dostal odemčenými dveřmi. Co přesně se tehdy odehrálo mezi 3. a 4. hodinou raní, ví také jen on. Nejspíš ale v chodbě na skřínce vzal nože a napadl a usmrtil matku a starší dceru. I když obnažená těla žen naznačovala sexuální úmysly, prokazatelně znásilnil jen pobodanou nejmladší Mirku. O jeho úmyslu zabíjet svědčila ve všech případech síla, s jakou útočil, ale i místo, kam údery směřoval. Všechny tyto rány u všech obětí byly vedeny do hrudníku, do oblasti tedy srdce a plic. I kdyby byla vysoce specializovaná lékařská pomoc, kdyby přímo ve vesnici Klučov byla chirurgická nebo kardiochirurgická nebo hrudní chirurgie, tak těm ženám nebylo pomoci. Ty by zemřely. Tam nebylo možno po těchto poraních, nebylo smrt možno odvrátit žádným způsobem. Pak je otázka tedy pro ty oběti, jestli je lepší, že zemřeli v kratším časovém intervalu, než tedy se v nějakých bolestech a při plném vědomí trápit. Když byly Ivanka, Ivana a Mirka po smrti, Gančarčík prohledal dům a osobní věci žen a ukradl džínové bundy a přehrávač. Nad ránem dům opustil. Předložené důkazy a především analýza DNA pak jasně rozhodly o Gančarčíkově vině. Od soudu odešel hned se dvěma tresty. Jeden dostal za znásilnění a přepadení žen v Brně, druhý za trojnásobnou vraždu. Celkem 26 let za mřížemi. V těch zkumavkách vlastně už nebylo vidět vůbec nic, to se muselo zase napřed jakoby rozpustit, ale ta nukleová kyselina tam zkrátka v té zkumavce nějak byla. Někdy se při některých případech, kdy je málo vzorků, se ten vzorek zkrátka spotřeboval a dál už se použití nedal. V současné době stačí vzoreček vlastně hrozně nepatrný. Pro kriminalisty z České republiky zkoumá DNA kriminalistický ústav. Moderní laboratoře mají svá velmi přísná hygienická pravidla. A to, co se před lety mohlo zdát utopií, jako například kufříková laboratoř, je fungující realitou. To, co je hezké na genetice, je, že to je opravdu objektivní zkoumání. Takže já, pokud budu mít k dispozici ten primární materiál, ten vzorek, tak dokážu za 10 let vlastně vytvořit ty samé výsledky jako ta laboratoř a takhle to krásně ověřit. Na druhé straně jsou tady obory forenzního zkoumání, které jsou více nebo méně subjektivní. Psychologie, zkoumání podpisů a podobně. A tam se najednou dostáváme na hrozně tenký led, protože to všechno závisí na osobě toho hodnotitele, jeho zkušenostech a podobně, může podléhat vlastně nějakým vnějším tlakům, informace, které má o případu a podobně. Takže tady z toho pohledu ta genetika je na tom vlastně hrozně dobře. Tam se nebojím jí vlastně označit tu vědeckou metodu. I genetika v kriminalistice má ovšem své jedno velké ale. Více než kdekoliv jinde tady záleží na tom, aby nezasáhl lidský faktor. Pokud by totiž forenzní zkoumání ovlivnil omyl, nepřesnost a nebo dokonce úmyslná záměna vzorku, mohl by být odsouzen i nevinný člověk. Na počátku vždycky jsou určité otázky, určitá nedůvěra, ale ukázalo se, že ta pravděpodobnost je tak zásadní schody, že takřka vylučuje omyl. Na to musí být hrdý každý. Někoho dovíst v podstatě k zodpovědnosti po takové době. Tak to je jako frajeřina. To už je potom ta třešnička na tom dortu. Tohle je místo, kde vlastně došlo k trojnásobné vraždě a podařilo se nám ji objasnit s takovým velikým časovým odstupem po 13 letech. Takže je to jeden z kamínků české kriminalistiky.